dalším dílu podcastu pro Wheel of Cycling se budeme věnovat ženské cyklistice. Nebude to ta profesionální oproti předchozím dílům, ale ta amatérská a vlastně komunitní. No a našimi hosty jsou Pavlína a Alice z Holek na kole. Takže holky. Ahoj. Ahoj. Představte nám trošku, co jsou vlastně Holky na kole. Čím začít? Tak Holky na kole je vlastně čistě dámská cyklistická komunita, která vznikla v roce 2015, založila ji naše kolegyně Jana Drávničková a vlastně postupem času, kdy minulý rok začala organizovat první společné výšky čistě jenom pro holky, tak se kolem ní začal vytvářet vlastně náš jakoby první interní tým a přidali se k ní vlastně holky se stejnou vizí a společně jsme začali ten vlastně projekt a tu naší komunitu více rozjíždět. A letos už pravidelně organizujeme společné silniční výšky. K tomu se přidali i tady s naší novou kolegyní Alicí i bajkové výšky. A nově letos v září jsme udělali i městské výšky. A kromě těch vlastně silničních nebo těch cyklistických výžděk děláme i víkendové akce, kde vlastně s holkama jezdíme na cyklistické víkendy, kde vlastně vždycky ráno zahájíme víkend cvičením jógy a potom se vydáme na silniční výšku. Většinou jezdíme trasy v délce třeba 80 až 100 kilometrů. Takže chápu to jako takový holky sobě. Dá se to tak nazvat. To bere tady kluky? Jenom vlastně tady v Praze občas pořádáme cyklistický mixovaný výšky, jednou měsíčně, vždycky v sobotu to bylo, a kde můžeme jet i s klukama. Nebo spíš kluci můžou jet s náma. Já doplním teda kolegyně, jestli můžu. My vlastně jakoby základ naší fanoušku, jelikož jsme holky, tak máme spoustu fanoušků kluků cyklistů a spousta chlapů nám právě už jako psala, kde je vezmeme mezi sebe, tak jsme říkali, že teda uděláme výjimku a jednou měsíčně jim dovolíme vyjet i s náma. Takže vždycky první sobotu v měsíci, vlastně od května, kdy jsme začali, tak děláme takovýhle smíšený výšky. A má to docela úspěch. Jo. Jako. Hajčkají si vás, kluci? Jo, to hajtou vepředu, čas občas to táháme my, takže jako, ale že by si, nebo jednou vlastně můžu říct, ten Valentín byl, byla valentýnská výška a to nás kluci překvapili, koupili po cestě každý holce normálně tulipán, to bylo moc hezký. Jakože se nás takhle hejčkají teda. My ale máme jasně daný pravidla, my jsem chtěla dodat. Že vlastně vždycky jakoby na začátku ty výšky říkáme, že nám kluci nesmějí moc ujíždět, že můžou jako nastupovat do kopců, ale že tam na nás musí vždycky počkat. Nebo my na ně teda. Že vlastně nechceme, aby to spadlo do takové té chlapské cyklistiky, že se lidi jako začnou předhánět na těch kolech, že chceme, aby tam byla taková ta pohodová flow té jízdy. Takže spíše to ta komunita, než byste někde prestižili na kopci a sbírali komy na stravě. Jo, nejsou to závody. To je sympatický. Jak byste se osobně dostali na kolo, nebo ke kolu v cyklistice? Tak já jsem asi možná jako většina holek začala díky přítelovi právě. A on jezdil vlastně bajky i silnici a já jsem začala na bajku. Já jsem vlastně na silničku přesedlala až asi před 3 rokama. A začala jsem vlastně jezdit s ním, tak co jiného mám dělat, když vlastně kluk vám jezdí na kole a chceš s ním trávit čas, tak prostě se přidáš taky na kolo. No. Takže u mě to začalo takhle a se mě to chytlo a teď vlastně jezdím teda jenom 7. rok. Tak já jsem docela jakoby ze sportovního zázemí, takže na kole jsme jezdili od malička, ale prošla jsem se takovým tím klasickým obdobím, kdy vlastně každý puberťák to kolo nesnáší, je to pro něj jako zatrest aktivita. A co jsem začala studovat na FTVS, tak jsem vlastně na to kolo nějak tak jako na to přišla, co je na tom hezký, že se dá vlastně tím jako podívat na spoustu hezkých míst, dá se tím jako dostat mezi fajn lidi a vlastně na výšce jsem tomu propadla. Nejdřív jsem jezdila jenom na horském kole a pak jsem si koupila svoji první silničku a to je taková vtipná story. Líbil se mi jeden kluk a ten jezdil na silničním kole a smál se mi za to moje kolo. Tak jsem si říkala, no, tak to teda ne, takhle to nebude. A šla jsem a ve 20 jsem si koupila svoji první silničku a když už nějakou, tak pořádnou a koupila jsem si karbonovou silničku na Lutegře a od té doby jsem začala jezdit víc aktivně a teď už je to 6 let, co jezdím na silničním kole. Takže je zatím vždycky chlap?
Stává se. A jak vnímáte tu současnou módu cyklistiky? V posledních letech na kole jezdí možná o 50% víc lidí, možná jednou tolik lidí a s tím i mnohem víc holek. Asi znají holky na kole, tak víc. Máte to jako módu, nebo že chce víc lidí sportovat, nebo trávit čas vůbec venku? Tak nebo je to... Já to asi osobně, jako jestli to je moda, nebo je to nějaký trend, tak já to vnímám hlavně pozitivně, že vůbec jako ty lidi nesedí doma a jedou na kolo, to je prostě super. A možná to i teďka poslední ty dva roky zapříčinila i ta korona, že vlastně všichni jako začali kupovat nebo sportovat vůbec, takže je to super. Já jsem chtěla říct, že vlastně jako covid tomu dost nahrál, že v podstatě kolo byla jakoby ta z prvních aktivit, která se vůbec dala na začátku pandemie dělat. Takže vlastně všichni začali sportovat venku a už to nebylo na lyže, na běžky, tak všichni začali jezdit na kole. No. Pomohlo vám to třeba i v tom, že jste se jako holky dali dohromady? Nemyslím teda pandemie, ale to, že jste našli společný zájem a to bylo právě to kolo, utvořili jste vlastně komunitu, která spolu funguje, asi jste kamarádky, předpokládám. Jo, určitě. Já to ráda říkám, že vlastně Jana, naše zakladatelka holky na kole, jednou zmínila na našich stránkách, že vlastně díky kolům vznikají nová přátelství. A třeba jako já jsem vlastně díky vlastně holky na kole spoznal třeba Páju a další holky, kterýma jsem teďka kámoška. Je to vlastně super, že vlastně přijde člověk do té komunity, holek, kde se nemusí bát něco říct, nebo jet pomalu, nebo prostě něco neznat a zeptat se a prostě díky tomu fakt vznikají ty přátelství. No, a to je strašně líbí na tom kole. Já vlastně díky pandemii jsem začala jezdit víc sama, začala jsem to víc vlastně postovat na sociální sítě a tak jsem se vlastně poprvé potkala i s Janou Trávničkovou, která mě vlastně díky Instagramu mě oslovila a padli jsme si do oka, měli jsme stejnou vizi a tak já jsem se vůbec dostala k holkám na kole. A že vlastně mi ten jako covid, že jsme byli jako dlouho sami doma, pomohl vlastně v tom, že jsem se jako nebála takhle napsat jiným holkám na Instagramu, jiným cyklistkám, když jsem viděla, že třeba jezdí v lokaci blízko mě, takže jsem se nebála jim napsat a vyjet s nima na kolo. A myslím si, že tohle to dost pomohlo jako celému projektu holkám na kole. Že tohle fungovat u chlapů? Ne. Ne, jednoznačně ne. Trochu tam se to taky tam myslím. Tam by se jako předbíhali, kdo bude první na kopci. Hlavně by to nezorganizovali asi. Teda sorry, kopci. My občas chodíme i na výšky s chlapama, protože pro nás je to pak takový jako občas i větší trénink. Mm. A ta atmosféra v té chlapské skupině, v tom chlapském balíku je jako úplně diametrálně jiná, než v tom holčičím. Jo. Ty chlapy prostě jako se snaží předháně, jde jim jako vyloženě jenom o ten výkon, neznají nějaký zastavení jako na dort, na pivo, na tož jako na fotku. A můžeme potvrdit, jednou jsme jeli takhle na výšku, nevím, jestli můžu takhle, jsme jeli s jedním klubem na výšku, projet si letap trasu s Pájou a omylem jsme se zabrodili do té trasy 130 km místo 90 a byli jsme tam jediný dvě holky asi ve 20 kukama nebo tak nějak a mysleli jsme, že umřeme, jako, protože to nebyla žádná zastávka, to bylo prostě to mělo pro mě 31 na těch 130 kilometrech. To prostě jsme se tam takhle podávali margotku, aby jsme tam neumřeli. Prostě to bylo fakt jako šílené, jsem Pájem nikdy neviděla takhle úplně rozsekanou. A chtěli jsme úplně jako odejít z toho balíku, ale to nešlo prostě. A já říkám, buď umřeme tady sami nebo s nima, tak jsme prostě jako to dojeli. Jo. A kluci jako pak nám jako netleskali, ale prostě říkali, že jsme dobrý, že se nás jako nezbavili. No. Takže jako jsme to s nima dojeli. Asi až ale na 90. jsme začali mít takovýhle pocit, že nás jako berou. Když viděli, že jsme přežili už tohlensto, tak potom nás nějak dotáhli do cíle, no. Ale co jsem chtěla říct, tak holky jsou v tomhlenstom jiný, jo. Že chlapi, když prostě jim jako z toho balíku odpadne, tak na něj neberou ohledy a jedou dál. Mm-hmm. Za to my prostě nám jde o to jet jako ta skupina, navzájem si pomáháme, radíme, když nějaká holka u nás nemůže, tak prostě ze zádu se jí snažíme cpát jako do prostředka, kde jí vlastně ten balík, ta skupina co nejvíc pomůže a ty holky jsou v tomhle jiný, no. A to je na tom to hezký, to nás baví. Si pojedu s váma příště. Takže víc než trénink nebo sportovní aktivitu zatím vnímáte tu společnost, komunitu, například zastavit se na dort, na kafe. Prostě. Jo, určitě to asi není jako trénink. Prostě jdeme na pohodu, opravdu si to prostě užít. Obě dvě jste zmínili, že jste vlastně začali s bajkem na horském kole. A teď už, předpokládám, obě dvě jezdíte na silnici. Taky. Já teda pořád preferuji bike.
to je pro mě srdcovka. Proto vlastně děláme i ty bajkový výšky teďka vlastně, jak jsem se přidala k holkám. A silničku mám, jsem měla vždycky jako jenom jako doplněk spíš, no. Ale... Teď určitě ta silniční cyklistika zažívá taky boom. Možná, že už je víc silničářů než bajkerů. Ale co holky na silnici? Nebojíte se třeba? Když vás jede 15, 20, asi si dokáže představit, že úplně to chování na silnici nebo balíku není vždycky úplně správný, když tam má třeba holky, co začínají, takže jak se na vás tváří řidiči? No, takhle jo, my se vlastně ty holky, které k nám přijdou poprvé, tak se snažíme jako před začátkem té výšky, jak to říct, lehce jako edukovat a říct jim, jak vlastně v tom balíku jet, jo, že když jedeme po nějakých silnicích, které nejsou tolik frekventované, tak jezdíme po dvojičkách, když tam jezdí víc aut, tak jezdíme po jednom. A ukazovací díry, jo. Přesně tak a snažíme se jako jezdit na té silnici kultivovaně, protože sami jsme všichni řidičky a známe to i z, jako z toho druhého pohledu. A jako ten strach, já už třeba strach na silnici nemám, ale jde to asi v ruce s tím, jak je člověk vyježděný. No. Já to pořád ještě jako mám, protože ta silnička pro mě, v tom nemám úplně ještě takovou jistotu, jako třeba v tom bajku. A pořád se potkám jako setkám s řidiči, který tě stříknou ostřikovačem a prostě ukazují ti palec nahoru. Takže asi tak, no. Pořád to tady je. A holky jako sami se bojí, oni sami i říkají vlastně, že se bojí jako na té silnici, že jako i po městě vlastně tady v Praze, tady jsou kosky, všechno, to je prostě nebezpečný. Kolikrát jako někdo zajede do kolejí, to je... Jako raz, dva, takže jako i, to, i z toho je strach nejenom z těch řidičů, ale i vlastně po tom městě jezdit. A dost často se nám teda stává, že nás někdo na té silnici vytroubí, jo, když jede takovýhle balík 15 cyklistek, ale i těžký jako poznat, jestli to je jako, že mu vadí na té silnici, nebo jako já si myslím, jestli že nám mává, že nám fandí a pak nám ještě ukáže ten palec. Lepší optimisticky. Jak probíhá taková holčičí výška? Máte naplánované trasy a je to jako organizovaný u vás, nebo je Páje, to tak, že se sejdete? Hlavní a... organizátor a plánovač. No, tak my vyjíždíme vlastně z dvou bodů z Prahy, buď z Troji, nebo z Výtoně. A vždycky vyjíždíme, já ty pravidelné výšky máme v úterý, a vždycky vyjíždíme v 5 hodin. A holky se předem na ty výšky registrují skrze Reservio a můžou si vybrat, jestli půjdou na výšku jako pohodovějším tempem anebo na svižnějším tempem. A vždycky vlastně v každé té skupině máme jednu instruktorku. A co ještě dodat? Trasy plánujeme teda předem, vždycky holkám rozešleme trasu, vlastně co ten den pojedeme, chceme, aby to všichni měli trasu vlastně v cyklokomputeru nebo v nějaké jiné navigaci, aby kdyby náhodou se někdo ztratil, tak aby věděl, jak dorazit zpět. Ale to se nám nestává, nebo spíš jako máme vždycky rozdělený, že když se přihlásí ta holka na svižnější, tak třeba Pája jede svižnější a jdu tu pomalejší, nebo ještě holky, co s náma jezdí taky. Terka s Aničkou, tak se máme jako vždycky dvě skupinky. Snažíme se vždycky vyjet v tom jednom balíku, ale prostě pak se to vždycky roztrhne na ty dvě, na ty rychlejší a ty pomalejší vozovkách. Prostě. Záleží prostě, jak výkonnostní ty cyklistky se zrovna v ten den sejdou. No. Tak když vás poslouchám, tak mi přijde, že tam obětujete dost času i energie. Předpokládám, že vás to neživí. Ne. Holky na kole. Ale rádi bychom to zživilo někdy nás, ale zatím jako do toho dáváme docela hodně času. Teda, já jsem hlavně Jana s Pájou tady, já jsem teda tady teďka asi 4 měsíce, ale sežere to hodně času. Jako vůbec jako přípravat třeba cyklo víkendu nebo vůbec naplánovat tu trasu, pak s těma holkama jet, že jo. Už jenom to, že s nima jedeme, tak je to 2-3 hodky jako v ten den, jo. Ale ještě to naplánovat musíš a jako cyklo víkend Páji sežere úplně strašně moc. Já se teda do toho moc to neangažuju, ale... Ono se to jako nezdá, jo. Člověk si řekne, že jede banda holek o víkendu někam jezdit na kole, do toho si zacvičí jogu, ale jako ta příprava zatím je velká, plus jet na to místo, nějak tam jako nalokovat ty trasy, kudy pojedeme, jaký budou zastávky, vlastně veškerá ta komunikace kolem toho, správa sociálních sítí, jako toho času to žere opravdu hodně, ale pro nás je to takový jako koníček a děláme to rádi, s láskou a doufáme, že třeba jednou si, jako si tím možná i uživíme. No. Jak se na to dívají u vás doma? Vlastně toho času energie musí být, myslím si, opravdu spousta. Něčím takovým mám taky zkušenosti a trochu to ovlivňuje ten soukromý život.
No. Nevím, jestli přítel bude poslouchat, či nebude poslouchat. Já taky ne. Ne, tak doma to chápu a podporuju. Tak to je super. Tak to má být. Teď se pojďme trošku věnovat těm sociálním sítím. Že vy jste projekt, který vlastně vznikl na sociálních sítích, funguje na sociálních sítích a asi bude fungovat. Takže jak vy se díváte sami na vlastně ten vztah sociálních sítí a sportu, amatérského sportu? Tak pro nás vlastně komunikace na sociálních sítích, primárně teda na Instagramu, je jedním vlastně jako z nejdůležitějších komunikačních kanálů. Že když se vždycky ptáme novej holek na výšce, kde se od nás jako doslechli, tak většinou to je právě ten Instagram. A z začátku to jako nás to bavilo, bylo to fajn, sranda dělat posty na Instagram, ale zabírá to opravdu jako hodně času a aby ten obsah byl kvalitní, tak to není jako, že člověk v tramvaji udělá příspěvek, jo? Že vlastně je zatím dost práce, ale bez toho to bohužel v dnešní době už nejde. Máme dvě holky vlastně na social, který to dělají a jednou jsme to do ruky dostali a spájo, když jsme byli na cyklovém víkendu, opět jsme tam hodiny trávili tím jednou, než napíšeš jako vlastně nějaký příspěvek a on se to asi člověk jako neuvědomí, že vlastně není to jako na svém osobním profilu, když napíšeš já a kolo, jo, ale prostě musíš tam jako něco dát, prostě co ty lidi i třeba zaujme, nebo vlastně co se děje, ale ono to vymyslet tak, aby to prostě vůbec znělo tak nějak jako jak má, nebo by to jenom nějaký švást. Tak je to pak těžký prostě. Až ty hashtagy a všecko prostě. No toho vybrat fotky, jakou tam dáš. Jako. No. Baví vás to? Myslíš ten social nebo? Sociální sítě, nebo to budete jako nutný zlo a vlastně se tím trošku řeknu obětujete pro to, aby se k vám třeba přidávaly další holky, nebo aby jednou z toho třeba byl nějaký velký projekt? Jako třeba za mě, jako, že mě to úplně bavilo, že bych se těšila, že tam jako to asi ne, ale jako neberu to ani jako zlo, prostě beru to jako normální věc, že prostě chci já vlastně, jako třeba když beru můj osobní profil, tak chci s někým něco sdílet, že jo. A to samý mám, jako i když tam dáváme na ty holky na kole, že my chceme prostě, aby ty holky věděly, že byli jsme tady a tam, nebo že plánujeme na cyklový víkend, takže jako není to úplně pro mě aspoň takhle, že to mám něco mezi. Krát občas jsou jako pokažení takový ty vlastně hezký momenty, jo? Že člověk musí furt myslet na to, aby to hlavně vyfotil na té výšce, na tom cyklovíkendu, když jede po městě na kole, jo? Že si vlastně občas člověk nemůže jako na 100% užívat tu atmosféru a musí furt myslet na to, že jako bude muset tvořit ten obsah na ty sociální sítě. To třeba můj přítel říká, že žiju svým Insta life, protože musím jako vlastně to na výšku a musím se vyfotit, protože ano, protože to někam chceš sdělit, nebo spíš musíš jako, jo, že máme bajkovou výšku, nebo že jsme byli na bajkové výšce, nebo že jsme byli na cyklovém víkendu, tak jasně, prostě jedeš a prostě musíš to vyfotit. Takže když vyrážíte na výšku, na cyklovíkendu nebo cokoliv, tak to plánujete, prostě zastavíte, vložně děláte focení, nebo je to takový jako... To je jako za jízdy, za to fotí. Jízdy. Ale jako předem se vždycky jako vyfotíme, uděláme skupinovou fotku, bez toho by to nešlo. Jasně. Tak oni i ty cyklistky potom jsou rádi, když se vidějí vlastně na tom našem profilu, nebo doufáme aspoň. Tak mi řekněte, jste přece jenom komunita holek, znám to trošku z jiného sportu, když je spoustu holek pohromadě dlouho, je tam určitá jakoby nevraživost nebo konkurence, jak je to u vás? Ani ne, jako, když si to myslíš jako v tom našem týmu, nebo v celkově v té komunitě? Taková lehká ponorka, že známe to. Když spolu fungujete nějaký rok, nějaký měsíc, v podstatě jste v těsném kontaktu, ne úplně každý z každým si sedne. Občas jich si zabít, ale ne. No já nevím, jak by mezi klukama, ale my to neznáme, my přijde. Kluci jdou na pivo, pak se je pár facek, je to dobrý, že jo? Ne, tak jako... Takhle náš jako interní tým, který za projektem stojí, tak je nás teďka 6 holek a občas to je takový jako složitější, že holky si víc berou nějaké jako věci, každá z nás prožívá emoce vlastně jinak jako intenzivně, takže v tomhle tom to je složitější, ale tímhle se nenecháme určitě odradit nějak. Jako proto na tom Instagramu, že třeba jedna na té fotce vypadá špatně, nebo to nevyzní úplně tak, jak by jedna chtěla. Probíhá tam něco takového, nebo nějaká historka z natáčení?
No tak občas i takovýhle momenty probíhají. Dneska zrovna jsme vybírali fotky dopředu na, jsme byli s Terkou, s kolegyní v Rakousku, ne, ona je vybírala ty fotky a říkám, sakra, na týhle vypadám zrovna blbě, ne? Jsme, ale jako to je jenom jako, že si to řekneš jako haha, ale není to takový, že bys to šel smazat tu fotku a dal jsi tam nějakou jako jinou, kde vypadáš ty líp, jako. Ale já myslím, že tohle člověk už jako po čase přestane nějak řešit, jo, když se na těch sociálních sítích nebo jako jinde na nějakých jako promofotkách prostě objevuje nějak jako častěji, tak pak už nad tím jako mávne rukou, jestli se tady tváří takhle nebo takhle. No. Jak je to pro vás náročný třeba i finančně dělat vlastně ten obsah, protože když sociální sítě začaly, tak určitě takový nároky na tu kvalitu nebyly. Nebylo tolik uživatelů, v tuhle chvíli mi přijde, že aby ten obsah zaujal, tak musí mít dobrou kvalitu, musí mít nějaký nápad, nějaký vtip. U vás to má určitě nějaký směr, kudy se chcete ubírat, takže jak je to pro vás těžký? Že třeba natočit takový video teďka v podstatě stojí i nějaký peníze, člověk musí mít nějaké bavení, aby to nějak vypadalo, někdo to musí sestříhat. My zatím sami jsme takovýhle žádný videa nedělali, všechno, co točíme, tak točíme normálně na náš telefon. A co třeba holky teďka byly vlastně v Rakousku, tak to všechno byly vlastně videa od našich partnerů. Takže to pro nás vlastně finančně nějak náročný nebylo. Zatím nám ten projekt ani vlastně nevydělává, takže my kdybychom to chtěli i finančně, tak jako nemáme úplně z čeho zatím, že bychom mohli si rozhazovat peníze na nějaký videa. Setkáváte se s nějakou kritikou, ať už teda sami jako, neříkám teďka holky na kole, ale vůbec, že teda holky jezdí na kole, myslím cestou, já nevím, od chlapů, od ostatních holek, od řidičů, anebo pak teda jako holky na kole, když si nějaký instagramový konkurent nebo něco podobného, nějaký ten hater, jak se říká. Tak hatery asi úplně nemá, nebo nevíme o nich, ještě nám to neřekli. Já jsem se občas setkala s tím, že někdo měl takový názor, že jako jdeme na kolo a že kolem toho děláme hrozný halo, jo? Že se musíme vyfotit na Instagram, napsat o tom příspěvek a že to je takový, jako, že spousta lidí to ani jako nezdílí a dělá to zcela běžně. No. Ale tak a jo, a taky se setkám s názorem, že jsme feministky. Což nejste. Ne. Takhle, hejtři jsou a vždycky nějaký budou, ale tak s tím musíme žít. Jaká je budoucnost holek na kole? Jste říkali, že už teďka máte e-shop, nějaké oblečení vlastní. Teď jsme vlastně, letos jsme spouštili e-shop, máme tam vlastně naše dresy tam jsou, máme naše bidony, ponožky a snažíme se teďka jako vůbec jako nabírat nový značky, ty si chceme otestovat nejdříve, než bychom tam dali a hlavně... To bylo, i takhle jako do biznesu, My vlastně, jdeme si jako o tom e-shopu, tak my jsme vlastně chtěli ten e-shop hlavně kvůli tomu, že když přijdeš na nějaký e-shop jiný, tak tam prostě pro ty holky buď nic není, nebo jsou to nějaký kytičkovaný dresy, které jsou úplně, že to nechceš prostě na sobě. Takže jako jsme chtěli tu nabídku rozšířit pro ty holky a vlastně to je jenom e-shop pro holky, kde můžou kluci nakupovat po holkám. Hlavně jakoby ty holky v té komunitě se na těch výškách ptají vždycky, jako, co si mají koupit, co jim doporučíme. Odkud to máš, co to je za značku? Tak, no. A my, než aby jsme měli doporučovat nějakou konkurenci, tak takhle teda vznikla ta myšlenka si založit náš vlastní e-shop a posílat holky tam. Jaká je podle vás nabídka na trhu pro holky, vybavení holčičí? No. Jak dost. Jsem už říkala, že tady jako je toho dost, ale mám pocit, že jako ty český e-shopy prostě nabízejí nebo nenabízejí toho tolik, no. Že prostě když se podíváš do zahraničí, tak tam jsou strašně hezký dresy, nebo já nevím, kdo to v těch e-shopech vybírá, že vybere kytičkovaný dres růžový, jo, s fialovýma kytkama. Ti povím, kdo to vybírá. Vybírají chlapy, Ne, ale tak i ta nabídka těch značek, jo, že když se podívám na ten sortiment, tak třeba jako nevím, plácnu, ale třeba 70% prostě těch věcí jsou spíš chlapský a na ty jako ženy se myslí až druhotně, jo. A to i jako i u těch produktů, jo, že první se vždycky dělají třeba chlapský bipsy, až pak ty dámský, jo. První jsou jako dlouhý chlapský, až potom třeba za 2 roky udělají prostě ta značka dlouhý i dámský, jo. Je to prostě, že tak je to asi tím, že těch chlapů je zatím víc, jo. Ale zatím. Tak, no. Opakuju zatím. Když takhle přijdete do prodejny, setkáte se někdy s tím, že na vás koukají přes prsty? Občas jo, no. A
i občas je asi zavádějící, když tam ta ženská vlastně přijde takhle v civilu, třeba jako jsme tady, protože asi taky na první dobrou nevypadáme úplně jako cyklistky. A je to jako, že se k nám spíš chovají, jak kdyby jsme byli nějaký jako úplně jako hobby a začátečnice, a je to takový, přijde mi, že nechci říkat samozřejmě všichni, jo, ale většina těch prodejců, že prostě s tou ženou v té cykloprodejně jedná jinak než s mužem cyklistou. A naopak se vám stává, že třeba přijete do Krámu, ne, ty jsi ta Pavlína z Holek na kole, nebo ty jsi ta Alice? Jsem ještě nestala. Nebo do Krámu, nebo na silnici někdo vás potká, nějaký kluk. Ale já vlastně jednou jsem vystala v baru, že za mnou přišlo. Taky dobrý. Přišlo, já tě sleduju na Instagramu, ty jsi z Holek na kole, a já opět. No, to jsem já, což autogram. Mně se to teda stalo zrovna včera v lokálu. Tak nevím, jestli ten klučina poslouchá, tak když tak ho zdravím. A potom se mi to stalo jednou v Radotíně, no, že tam mě v prodejně někdo vlastně jako poznal a oslovil mě přímo pod mou Instagramovou přezdívkou. Kdyby se na vás někdo takhle díval přes prsty, tak čím byste ho umlčeli? Asi bych ho vzala na výšku a ukázala mu, že ho předjedu. Tak máte za sebou nějaký zdolaný vrcholy třeba? Nějaký, něco, na co jste hrdý na kole? Co jste zvládli? Stavě tvoje. Jo, to je pravda. Já jsem letos jsem byla na dovolený v Itálii, v Livigniu, a jeli jsme na Stelvio a samozřejmě mi nestačilo na něj vyjet jenom jednou, že jo? Tak jsme ho museli vzít ze všech stran a vyjeli jsme ho dvakrát. Jednou teda z té italský, po druhý, potom jsme vlastně teda, pardon, sjížděli dolů do Švýcarska a znova jsme ho vyjeli z Itálie nahoru. No a Alice se to nemohla nechat jen tak, že jo? Ale pozor, já jsem se tam dojela pod Stelvio autem a vyjela jsem se asi jenom těch 13 kilometrů na Stelvio a měla jsem to, dala jsem se tam aperol nahoře a jela jsem zase dolů, ne. Ale pak jsem vlastně jela, a to bylo pro mě horší, Passo Vivione, to jsem myslela, že to kolo normálně hodím asi někam, to bylo 36 kilometrů jenom stoupání pořád do kopce a to bylo asi pro mě jako, jsem si tam sáhla někam už. Jinak přemýšlím, jaký cyklistický výzvy jsme ještě dělali. No. Já jsem objela teda Českou republiku na kole v rámci bikepackingu. Jsme jeli s přítelem a vlastně za 14 dní se nám jí podařilo celou oběd. Tak to byla docela taková výzva, jenom se 7-kilovou brašnou. Já pro mě jsou výzva, když dokončím závody jako na bajku, to je, tam se sahám hodně na dno, takže jako já takhle nejezdím úplně, že bych jako objížděla republiku nebo takhle. Když vás takhle poslouchám, asi užíváte stravu, že jo? No, a tam holky mezi sebou taky závodějí takhle? Konat. Ale není to jako takový ty chlapy, jako co znám třeba v mém okolí, že prostě on mi vzal kom, tak prostě tam jedu autem, vyšlapnu si ten kopec a seberu mu ten kom, jako. Ale jako koukáš, jako prostě kolik má tam ta holka, kolik potřebuješ, jako aby si to příště dal na ten kvom. Poslední otázka. Kdyby se vám teďka ohlásila nějaká začátečnice, která chce jezdit na kole, tak čím ji motivujete nebo uklidníte naopak? No, tak když nám chodí nový holky, tak my nejdřív se jich ptáme, jak na tom jako zhruba výkonnostně jsou, protože to je pro nás hrozně důležitý, aby jsme věděli, do jaký té skupiny máme na výšce zařadit. Takže bychom se ptali určitě na tohle a pak bychom ji uklidnili tím, že jsme holky. Že jsme holky, že to je s náma fajn a že na sebe teda vždycky čekáme, no. Že to není tak jako, že prostě když někdo nestíhá, že bychom ho nechali na těch výškách jako někde vzadu na pospas, jo. Že já jenom jako třeba jsem měla včera bajkovou výšku a to se mi vlastně stává pokaždý, že vlastně jedeme s těma holkama, je tam nějaká překážka, kterou oni se bojí prostě zdolat, tak prostě tam zastavím a vysvětlujeme si to, jak by to měli udělat, jo. A oni to pak udělají a jsou strašně rádi a pak přijdou domů a řeknou tomu klukovi právě, že já jsem to minule s tebou nemohla sjet, ale prostě byla jsem tady s holkama na kole a já jsem to prostě dala. A on říká, protože jako to nesila se mnou a oni řeknou, protože ty mi pořád říkáš, mám, to by si jel každý, dělej, pojď to. A vlastně potom to je ta skupina těch holek na kole, že my si neříkáme, ježíš, poděli, to by udělal každý. Prostě tam vysvětlíme si to a jsme tam prostě pro tu holku,
pro všechny ty holky a spolu, že to jako vládneme tady to překonat, tu překážku. A to se mi strašně líbí na tom. Jako. Je to jiný přístup, než od těch jako chlapů. Jo? K nám vlastně chodí většina holek, který třeba jezdí doma se svým přítelem, ale už je to nebaví, protože od něj furt jenom slyší, že je pomalá a že to má dělat takhle a takhle. A to jako tu holku prostě nemotivuje a spíš jí to od toho kola odradí. No. Takže takovýhle holčiny mezi náma moc rádi vítáme, takže kdyby, protože takovými nejsme. Takže kdyby přišla nějaká začátečnice, nebo která by se bála, tak bychom jí říkali, neboj se. Takže jak se dostat holkám na kole? Napsat nám na Instagram, na Facebook, nebo na e-mail, kamkoliv. No, anebo u nás na e-shopu je možné si teda zakoupit členství, vlastně s kterým u nás můžou jezdit pravidelně, v rámci kterého mají holky určitý výhody a dostanou takovou super cool cyklistickou čepičku.